V celé České republice jsou od středy 11. března uzavřeny všechny základní, střední a vysoké školy. V Tachově se opatření, které stát zavedl jako prevenci proti dalšímu šíření koronaviru, dotýká celkem 6 vzdělávacích zařízení, 4 základních škol a 2 středních. Do odvolání přerušila výuku také základní umělecká škola. Od 11. března je uzavřen i Tachovský dům dětí a mládeže Mraveniště. V případě mateřských škol nechává stát další postup na zřizovatelích. V Tachově je celkem 6 mateřinek, 5 z nich zřizuje město. V době našeho natáčení, tedy ve středu 11. března, byly v provozu všechny městské. V každém případě teď budeme řešit, jestli omezíme provoz ve školkách, anebo necháme plný provoz, nebo zavřeme. To musíme během dneška se rozhodnout. Před chvílí jsme skončili jednání kvůli sportovištím a kultuře, takže bohužel negativní dopady pro Tachov jsou také z tohoto nařízení, ale na druhou stranu to chápeme, je potřeba, aby lidi byli zdraví. Konkrétně v případě mateřinek budou mít prý rozhodující slovo jejich ředitelky, které nejlépe znají situaci v jednotlivých zařízeních. Ale předpokládáme, že někteří rodiče, co budou doma se staršími dětmi, kteří chodí do školy, takže nebudou dávat ani do školky, takže spíš předpokládáme, že bude takzvaný omezený provoz. Konečné rozhodnutí padlo až po uzávěrce našeho vysílání. Aktuální informace najdou rodiče jak na webových stránkách jednotlivých školek, tak na webu a Facebooku města. Kromě uzavřených škol se nesmí až do odvolání konat také kulturní a sportovní akce s účastí nad 100 lidí. My to řešíme v podstatě v souladu a ve spojení s pořadateli ostatních akcí, kteří u nás třeba mají pronájmy nebo i s agenturami, že zatím to běží úplně bez problému. Samozřejmě všichni se přiklánějí k tomu, že ruší svoje akce. Ty, které se dají přeložit, tak se budou překládat. Ty, které se nedají přeložit, tak samozřejmě budeme vracet vstupné, takže já bych apelovala na naše návštěvníky, aby sledovali naše stránky webové, Facebook, kde budou všechny informace po dnešním dni určitě vyvěšeny. Z konkrétních akcí, které se měly v Tachově konat o víkendu 14. a 15. března a jsou zrušené, zmiňme jarní koncert Tachovského dětského sboru, burzu dětského oblečení nebo výstavu vláčků, která měla proběhnout na základní škole Zárečná. Už nyní je jisté, že se neuskuteční ani plánované divadelní představení Pohádka o chaloupce z Perníku nebo program Zdeňka Izera. Zatím je to tedy s doporučením do konce měsíce, to znamená tedy do konce měsíce března, ale s nějakým přesahem na začátek dubna, takže opravdu prosím všechny, aby sledovali ty naše stránky. Promítání filmů naplánované kulturním střediskem na měsíc březen pokračuje zatím beze změn. K celé řadě opatření musela samozřejmě přistoupit i sportovní zařízení města Tachova. Co se týče provozu jako takového, zatím je omezen mírně v rámci stávajících opatření. Provoz plaveckého bazénu bude prozatím nepřerušen, nicméně je omezen provoz zimního stadionu, kde rušíme až do odvolání veškerá veřejná bruslení, všechny turnaje a totéž se týká sportovní haly. Zajímalo nás samozřejmě i to, jak je to s mistrovskými zápasy, například u fotbalistů, kde se rozjíždí mládežnické soutěže a na konci března i soutěž mužů. Co se týče utkání, je možno, aby se utkání konala, nicméně bez účasti diváků. Aktuální informace budeme zveřejňovat na našich facebookových stránkách i webových stránkách.